Valley je poměrně nový objev, ale to nic nemění na tom, že to, co dělá, dělá dobře a ve svém věku ukazuje, že dobrá videa se dají dělat i bez občanky. Můžete si ho pamatovat třeba z mého filmu Syn. Líbí se mi na něm ale jedna věc. A to, že ho natáčení fakt baví a dává do toho maximum. Schválně mrkněte na jeho kanál a podpořte ho odběrem. Vojta patří mezi ty nejmladší youtubery, ale vůbec byste mu to netipovali podle kvality jeho videí. Opravdu si tedy myslím, že kvalita videí není závislá na věku, ale na tom, jak moc nadání a snahy má jejich autor. No řekněte sami, kdo v 10 letech tvoří taková videa? Moc podobných youtuberů asi nenajdete. Tak odebírejte. Youtuberka Kiki zvládá v podstatě to, co o 10 let starší holky, které mají desítky tisíc jiných holek, za vzor. Obsah je ryze holčičí, ale to vůbec nevadí, protože točí pro ně. To, že je příjemná a má charisma, je velké plus. A řekl bych, že o ní ještě uslyšíme. Tak ji sledujte, ať o ní slyšíte jako první. Tento kanál jsem objevil docela nedávno a jen těžko jsem se smiřoval, že jeho videa jsou fakt dobrá. Když vezmu jeho věk, tak by se měli youtubeři 18+ stydět, protože to dělá stejně dobře a často ještě lépe. Jeho tvorba obsahuje různé druhy videí, ale to, co je hlavní, je, že všechno zvládá a dá se na to i koukat. Velký like a odběr je samozřejmostí. Tak tohle je něco. Domča je další z nové generace youtuberů, co mají už v nízkém věku skvělou kvalitu videí. Čísla zhlédnutí a reakce tomu jen odpovídají. Opět to ukazuje, že věk nehraje roli. Opravdu je zatím jen velká snaha a naučení se věcí, jak mají vypadat. Taky podpořte odběrem. A ještě pár slov. Já vím, že jste hodně skeptičtí a je mi jasné, že YouTube je plný odpadů od dětí, na který se nedá koukat. Ale jak vidíte, jsou tu výjimky a nikde není napsáno, že se z těch odpadů nemůže jednou stát taky taková výjimka. Tak pořád jen nehejtujte. Zkuste občas někoho podpořit a motivovat. Budujme nové YouTube. A neníčme ho tím, jak hned každého posuzujeme podle toho, jak vypadá a kolik mu je let.